Takže čau lidi, vítejte u nového openingu. Budeme si dneska otvírat dalších pár vajíček. Teď se otevřeme první. Mám černých huge, kterých je jenom 204. Jestli byste mi někdo chtěl dát offer, tak mi napište do komentu. No, budeme se otevřít první vajíčku. Huge. Dána huge. Exkluzivka Ice Penguin zase. Tak teď si budeme otevřít na Trading Plazu. A když tady dáte odběr, tak mi padne Titanic. Už mě to zaportuje. Už jsem tady, tak teď si jenom otevřít jedno vajíčko sám. Dejte mi štěstí. A absolutně. Egal, nevím, tak to je docela dobrý. Tak teď se otevřeme jednou po třech. Říkám štěstí na všechny. Jedná se musí říct, no tak nic. Ale znovu axolotl, to je dobrý. Teď půjdu na jinou trading třeba, kde se prodává na těch třeba kapučíno. Tak potom toto trading server full, tak jdu třeba na tady toho vánočního. A tady se otevřeme, na tady Trading Plaza se otevřeme po 8 jednou. Takže už to portuje. Doufám, že video přijde mu klikat štěstí, ať vypadne třeba Gargantua nebo Titanic. Tak bylo otvírat 8 vajíček lidi. Pojď, Titanic. Jo! Pojď, Titanic, nebo Gargantua. Exclusive huge penguin. A tak aspoň další huge do sbírky. Takže to bude konec videa. Dejte like a odběr.